prvnímu zahnízdění vypuštěných orlů došlo v roce 2010. Orlí pár, tvořený samicí Filoménou, narozenou v roce 2007, a o rok mladším samcem Davidem, postavil hnízdo na mohutné jedli ve vojenském prostoru Libavá. Sledované hnízdění v průběhu let 2010 a 2011 zatím nebylo úspěšné. Ptáci byli ještě příliš mladí. Další hnízdo postavil v roce 2011 šestiletý orlí samec Kysučan ve Veřovských vrších. Samici Izabele byly v té době pouze 3 roky a o hnízdění projevila jen minimální zájem. Naopak úspěšně proběhlo hnízdění Cecilky, narozené v roce 2006, s divokým samcem Povážanem. Na jaře v roce 2011 se v jejich hnízdě ve Strážovských vrších vylíhlo jedno mládě, což je obrovský úspěch celého projektu. Oficiální vědecké údaje uvádějí, že z vyvedených mláďat orlů skalních se dospělosti dožije pouze 1/4. Jedná se především o ilegální odlov nebo postřelení těchto krásných dravců. Dále o otravu zakázaným pesticidem karbofuranem nebo úrazy elektrickým proudem zapříčiněné výstavbou nevhodných sloupů vysokého napětí. V některých případech se ale ochranářům podařilo zraněné orly navrátit opětovně do volné přírody. Příkladem může být orlice Anča, kterou postřelil dodnes neznámý pytlák. S pomocí ochranářů se vyléčila ze zranění a znovu mohla být vypuštěna na svobodu. Další z dravců, orlice Hanka, byla v průběhu projektu vypuštěna dokonce 3x. Nejprve byla člověkem nedovoleně odchycena a tajně držena v zajetí, později utrpěla poranění po zásahu elektrickým proudem.